způsobem stanoviště. Příští zastávka Jiřice. Přím pozor, změna tarifního pásma. Jiřice. Příští zastávka Milovice, Benátecká Vrutice, Armádní. Zastávka na znamení. Milovice, Benátecká Vrutice, Armádní. Zastávka na znamení. Příští zastávka Milovice, Průmyslová zóna. Zastávka na znamení. Milovice, Průmyslová zóna. Zastávka na znamení. Příští zastávka Milovice, Park Miraculum. Milovice, Park Miraculum. Příští zastávka Milovice, Tyršova. Milovice, Tyršova. Příští zastávka Milovice, Armádní. Milovice, Armádní. Příští zastávka Milovice, Radnice. Zastávka na znamení. Milovice, Radnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Milovice, železniční stanice. Milovice, železniční stanice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Milovice, škola. Milovice, škola. Příští zastávka Milovice, 5. května. Zastávka na znamení. Milovice, 5. května. Zastávka na znamení. Příští zastávka Straky. Straky. Příští zastávka Straky, zemědělské družstvo. Zastávka na znamení. Příští zastávka Čilec. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Čilec. Příští zastávka Dvory. Dvory. Příští zastávka Dvory, Veleliby. Dvory, Veleliby. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Dvory, Veleliby. Hlavní silnice. Zastávka na znamení. Dvory, Veleliby. Hlavní silnice. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nymburk, Šechlapský vrch. Zastávka na znamení. Nymburk, Šechlapský vrch. Zastávka na znamení. Příští zastávka Nymburk, katastrální úřad. Nymburk, katastrální úřad. Příští zastávka Nymburk, hlavní nádraží. Nymburk, hlavní nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Teď jste byla vystěnou.